Naberem tady pil. Něco málo mám. Vlastně přenesu to tady. Vlastně ho hodím tady nahoru nad ten polštářek. A tak to zopakuju několikrát, dokud mám pil. Jo, zase vezmu kousek. A přenesu ho tou špejlí. Tou špachtličkou je to lepší, ona jak má plochu. Ještě zkusíme ten druhý kvítek. Ten má víc pilu, ten má hezčí. Tak. A řekl bych, že máme opíleno. Oplněno. Dobré. Matěj hlavní